Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete najít stažené soubory v iPhoneu. Půjdeme do vyhledávání v iPhoneu a napíšeme tam soubory. Následně si to otevřeme a když tady půjdeme do prohlížení, tak tady už uvidíme stažené soubory v našem iPhoneu. Můžete si tady například otevřít Chrome a zobrazí se vám stažené soubory z prohlížeče.